Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanál Liberty Trading. Dneska se podíváme na trade, který trval cca 24 hodin. Uzavřeli jsme ho předevčírem a myslím si, že se nám to povedlo hezky zhodnotit. No, aktuálně můžeme vidět, že tady je nějaká reakce. Já jsem vstupoval do obchodu, pere se to tady pořád tady o tu zónu. Uvidíme, jak se to zachová. Já jsem vlastně vstupoval dvakrát, jednou tady, po druhý tady. Můžeme vidět z menšího timeframe, co se tady děje. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Aktuálně to vypadá, že se to bude chtít otáčet, bude to možná dělat nějaký retracement z toho daily timeframe, ale jsme prostě bullish. Za mě tady tvoříme to, co chceme normálně u toho trendu vidět. Já nebudu déle nic zdržovat a pojďme se rovnou podívat do grafu a ukázat si, jak a co jsme obchodovali. Jednalo se o libru s dolarem. Velmi silný a dominantní pár, a když se podíváme, měli jsme zde jeden silný likviditní bod. Jeden likviditní bod ale však nestačí. A proto já jsem čekal, jestli se zde udělá nějaká reakce. Když se podíváme, reakce nám zde krásně nastala. A to je přesně to potvrzení, které já jsem u té zóny hledal, abych potom mohl tuto zónu brát relevantní. Viděl jsem, že zde té likvidity víc, že zde byla až nějaká reakce, nikdo se zde snažil udržet pozice, ale nevyšlo to a cena pokračovala směrem dolů. To pro mě byl moment, kdy jsem začal hledat order block. Pokud jste viděli to předešlé video o order blocích, můžete vidět, jak si order bloky hledáme. Já jsem to hledal podle této černé svíčky, můžeme vidět, že to krásně přesně vyšlo, jak jsme chtěli. Když se podíváme ještě z většího timeframeu na daily trend, můžeme vidět, že jsme zde krásně pokračovali a drželi silnou bullish strukturu. Proto tento bod byl pro mě klíčový pro to, aby jsme tu strukturu drželi a případně pokračovali dál. Důležité, co pro mě zbylo, že z nám se vznikl tenhle velký fair value gap. To pro mě bylo ještě klíčové podpoření toho, že cena si půjde prostě vybrat ten gap a následně by se mohla odrazit od našeho order bloku, který jsme zde měli připraven. Já jsem si tedy připravoval svoji pozici a úplně jsem nevěděl, jak si jim ještě naložit, protože stop loss jsem klasicky umisťoval za low této svíčky a take profit jsem chtěl umístit někam do této zóny. Nakonec jsem se rozhodl, že ho umístím na tady to high pro potenciální výběr liquidity. V tom případě nám risk-reward ratio vycházel 1:75. Já obchoduji 1:2, samozřejmě musíte počítat ještě nějaký spread, takže jsem nastavil risk-reward ratio takhle. 1:2.12, myslím si, že to požadalo spread a vyšlo to hezky na to risk-reward ratio 1:2. A teď se společně pojďme podívat, jaká přišla reakce a jak se ten order block a ta cena zachovaly. Můžeme vidět, že netrvalo dlouho, cena se zde trošku pomlátila a nakonec silně a direktivně a krásně vyrazila směrem nahoru. To, co se zde aktuálně děje, můžeme vidět, že asi vybrala nějakou likviditu a teď on zase padá dolů. Proto já jsem rád, že jsem vlastně tento bod vybral jako můj take profit, protože to očividně byla ta správná varianta, kam to vybrat. Že to bylo to správné místo, kam umístit náš take profit. Tento trade zabral asi nějakých den a 16 hodin, takže jsme ho drželi přes noc. Samozřejmě už jsme byli v nějakém profitu, takže to bylo v pořádku. Jedna věc, o které bych se ještě chtěl promluvit. Stalo se mi, že pár z vás psalo, který na ten obchod zareagovali, že vlastně neví, jestli ho mají pořád držet, jestli ho máte otevřít nebo tak. Můžeme vidět, že tenhle obchod opravdu byl na ten obchod relativně jednoduchý za mě. Kdyby se ten obchod tady hejbel dostane a pomaličku šel nahoru, tak by vám z toho mohla klepnout pepka. A tenhle obchod se jenom odrazil a vystřelil nahoru. To je důležité si to zpracovat sám v sobě, dokázat tu pozici držet, abyste dokázali udržet ten risk management a hitli vždycky svůj take profit. Samozřejmě vždycky to take profit nebude, ale být smířen s tím, že ten stop loss přichází, ale dodržovat to, když si to tak nastavíte, tak vždycky dodržet ty správné hodnoty. Uzavírat to pouze v moment, kdy se zásadně změní market structure, třeba v tomto případě z hodinového timeframe. Bylo to přesně v tenhle moment, kdy nastaly dvě bearish svíčky a cena se šla pro nějaký pullback, aby ještě doplnila objednávky. Za mě naprosto přirozené zajít si do 50% toho celého pohybu a můžeme vidět, že přesně v 50% se zareagovala a otočila se zase směrem nahoru. Takhle to prostě v tom trhu funguje, ta cena se bude hýbat a bude si chodit pro ty objednávky. To, že takhle krásně jsme potom vyšli nahoru bez jakéhokoliv zpětného puše dolů, to byla za mě prostě jenom náhoda. Může se samozřejmě stát, že celou dobu ten graf půjde takhle a nakonec vám to hitne ten jejich profit. Musíte dodržovat svůj risk management proto, abyste mohli být dlouhodobě profitabilní. Dbát na to, abyste drželi svoje pozice až do konce. I když to bude stop loss, i když to bude take profit.
Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, ať už k videu, k strategii, můžete zanechat komentář. A ne všechny případné další odkazy jsou dole v popisku pod videem. Jak na náš Patreon do naší Discordové skupiny, tak na můj Instagram a případně další sociální sítě.